Dvěma českým horolezcům, Marku Holečkovi a Radoslavu Grohovi, se povedl unikátní kousek. Jako první lidé na světě zdolali severozápadní stěnu himalajského vrcholu Barunce. Když po čtyřech dnech lezení konečně stanuli nahoře ve výšce 7162 metrů nad mořem, důvod k radosti ale neměli. Takzvaná bílá tma je totiž při sestupu uvěznila těsně pod vrcholem, kde museli zůstat další 4 dny. Docházelo jim jídlo i energie. Snad proto dali nové cestě název Nebeská past. Pokračují Martin Mikule a Kateřina Stibalová. Nahoře, to je jenom ta zoufalost, která nesmí vlastně pohltit tu mysl, kdy člověk ví, že musí jenom čekat. A přitom vlastně zažívá umírat. Samozřejmě, že vám to někde jako v té hlavě hlodá, že ta situace není pro vás dobře nakloněná, ale ta vůle bojovat a vydržet to do konce, to si myslím, že je úplně zásadní. Boj o přežití v přímém přenosu skončil happy endem. Dva čeští horolezci teď v teple a bezpečí v nepálském Katmandu čekají na let zpět do Česka a popisují jednu z nejnebezpečnějších výprav svého života. Tak tohle je kráska, s kterou jdeme změřit cíly. Já jsem se našel v Himalajích teďka jeden zase cíl, který se nazývá Barunce. Já mu říkám jako tak jako rozšafný Barunka. Je to nádherný dominantní vrchol, když to hodně zjednodušíme, nedaleko od Mount Everestu. Takže vlastně tahleta stěna svým způsobem ikonická, nejdominantnější, severozápadní. To prostě byl náš sen a náš cíl. Vzdálený sen, nebezpečná výzva. Česká dvojice zvolila na Barunce velmi náročný výstup severozápadní stěnou, trasou, kterou to dosud nikdo na světě nedokázal. Ta stěna zatím nebyla vylezená, přestože je velice atraktivní, nějaké pokusy tam proběhly, ale ty obtíže jsou takové, že zatím všechny pokusy byly odraženy. Lezecké problémy, kterými se museli řešit, byly enormní. Chyběl tam led, chyběl tam sníh, který výrazně urychluje ten postup, takže my jsme museli prostě lézt v takzvaném kombinovaném terénu. Škoda, že nekouříme, protože ty to zlý bychom si mohli balit do cigáru. Náročný výstup trval déle, než čekali. Na vrchol se proto nestihli dostat za dobrého počasí. Kdy vlastně jsme dosáhli vrchol, kdyby jsme měli být nejšťastnější, že už vlastně nemusíme nikam líst a můžeme pomalu scházet, tak nás tam zaseklo počasí. Jste zmítaný v uragánu na hřebenu, který na každé straně má pomalu 2-kilometrovou díru, tam někde ten váš malinký stan se oklepává a čekáte na smilování nebes, kdy vám to dá šanci vás pustit dolů. Jak je ráno? Na p***u, Máro. Na p***u. A když to p***a, když skončí, tyhle. Pak se kvůli počasí museli utábořit těsně pod vrcholem ve výšce 7000 metrů, kde je extrémně řídký vzduch a čekat. Den pod ním mizely životně důležité zásoby. Nevím, jak dlouho ještě to tady bude muset takhle přečkávat, no, ale v každém případě jako moc veselo není. I s tím minimem jídla, respektive plynu, který slouží k rozvařování, že jo, sněhu na vodu, tak musíte šetřit, takže tam prostě ty příděly stáhnete na absolutní minimum, což prostě se dá, já nevím, divákům vysvětlit, jak třeba půl nějakého pishingru denně a já nevím, 200 ml vody. Soufalá rozba. Soufalá. Zásadní roli hrály informace, jak se bude vyvíjet počasí. Po celou dobu výpravy jim je dodávala jejich kamarádka, meteoroložka Alena Zárybnická. Já jsem nebyla nervózní trošku, já jsem byla nervózní hodně a samozřejmě projevovalo se to i na četnosti toho, kolikrát jsem během rána nebo naší noci vstávala, abych se podívala, co nového je vypočítáno, na kterém modelu a tak. Na psychiku obou horolezců uvízlých v 7000 vysoko v Himalájích působil těžce i fakt, že dvěma jejich předchůdcům, českým horolezcům, se před 7 lety obdobný výstup nezdařil. Ve stejných místech tehdy zahynuli. To byl Kuba Vaněk a Petr Machold, moji dva kamarádi, kteří se o to pokoušeli vlastně víceméně plus minus myšlenkově stejnou cestou,
A co se zvrtlo, to pořádně nevíme. Víme, že přišlo prostě taky špatné počasí a ty kluci prostě zmizeli. Jejich ostatky se nikdy nenašly. Marek s Radkem cestou zahlédli jen jejich stan. My jsme neměli prostor to nějak jakoby zkoumat, tam prostě v podstatě je to stejný, jak na závodech, vy hrajete o minuty a snažíte se co možná nejrychleji svalit nahoru. Jak na tom Marek a Radek jsou, sledovali s napětím tisíce jejich fanoušků na sociálních sítích, včetně chvil, kdy jim hrozil podobný osud jako jejich předchůdcům, kvůli počasí uvízli na jednom bodě. Nejhorší to začalo to být asi od toho úterý, kdy chodili zprávy, že už že vlastně jsou asi tak ve výšce 6900 a pak tam přišla ve středu, že tam jsou ve čtvrtek, tak to byly takový ty nejtěžší dny, tak tam jsem se hodně bála a bála jsem se toho, že aby to zvládli, aby tam někde nezapadli, aby tam někde na ně nespadla lavina nebo se to s nima neutrhlo. Asi bych měla říct, že jsem měla strach. Neměla jsem ani strach, protože když s tím člověk nemůže nic udělat, tak proč by se trápil tím, že se bojí. Tak. Zvyklá. A možná taky, no, ale tak oni vědí, do čeho jdou. Minulou sobotu, pátý den bivakování Marka a Radka pod vrcholem, konečně nastává zlom. To se potvrdilo, ta sobota byla šťastným dnem pro mě. Mně spadnul obrovský kámen ze srdce. Psala jsem jim, od soboty se budete opalovat, takže nastane ten další a hodně důležitý boj o to, aby se v pohodě dostali dolů. To právě pro nás byly klíčové ty informace o tom počasí, z kterých my jsme věděli, že tam bude ta šance, že se to počasí aspoň jakž tak zlepší, aby my se o ten pokus mohli vynasnažit. To nám samozřejmě nalilo obrovskou zase energii do žil. Bylo to skvělý, byla to obrovská úleva a nejde to popsat asi ani. Strašný kámen ze srdce nám spadnul všem. To mi Marek zavolal už z nemocnice, kam ho tedy povinně dovezli. A to já ani nevím, co říkal, ono mu nebylo vůbec rozumět. Oni většinou, jak mají spálený to hrdlo jako vevnitř od toho mrazu a mají tam ty hleny, tak skoro není jim rozumět. Takže tak nějak mi tam houhlal, že je v pohodě. Dramatický výstup české dvojice nesledovali jen fanoušci v Česku, ale i horolezci z celého světa. It is a very direct line, exposed, technically very difficult, so their ascent is certainly one of the most impressive ascents this year, without a doubt. Je to obrovský úspěch a zase se ukazuje, že naši horolezci patří k opravdu světové extra třídě. Horolezec, který jako první zdolá novou cestu, má právo ji pojmenovat. Marek a Radek si vybrali jméno Nebeská past. Drsná zkušenost, kdy mohli přijít o život, je ale nezastrašila. Oni jsou z toho strašně silný zážitky a ty silný zážitky to pak překryjou všechno to protivenství, které přicházelo v průběhu. Ono to je natolik silná emoce, že já jsem ochoten strádat. Ta lidská vůle je mocná. Budu zase ty měřítka toho, co je jakoby zvládnutelné, si někam posunu. A já jsem rád, že pro nás to dobře dopadlo. A když už tady sedím pár dní, koukám tady do těch zastavěných slamů, tak i se mi potom stejská.